Tak dnes je středa a blížíme se k Oslu, ale tak až za 300 kiláku tam budem. Byli jsme dnes ubytovaní v kempu, který byl nad morskou výškou něco přes 700, tak jsme si řekli, jo, to je teda vysoko jsme, no. A vyjeli jsme teda po té hlavní silnici směr do Osla a pořád stoupáme. A vyjeli jsme už do výšky 1246. Už máme zas. Pak jsme trošku klesli a teď máme zas a jedeme tady pořád po takové náhorní planině. Takhle jsou krásné hory. Takové úplně, prostě kdyby to bylo někde. 1250. To je jezero takové. Člověk by řekl, že to je někde prostě, já nevím, 500 metrech nebo 400, pár hor tady. Ale jsme tady fakt ve výšce, teď už 1250. A prostě taková náhorní planina. A vzadu jsou vidět ještě zasněžený hory. Tam je taková jedna velká jako prase. Takže zase prostě jsme tady překvapení. Že tady je takový, prostě takový něco zvláštní. Taková pustina. Asi tady v zimě bývá hodně sněhu, protože jsou tady všude natlučeny ty kůly celkem hodně vysoký, aby ti silničáři věděli, kudy má vůbec jet, tak se to tady možná zavává hodně. To jo. Těžko říct. Jsme tady teda vůbec nečekali, jsme si mysleli, že prostě ten jih Norska je takovej trošku už mírnější. Právě se nacházíme na Holmenkollenu. Tamhle vzadu je vidět Oslo a záliv okolo Osla. A tady pod náma je skokanský můstek Holmenkollen. A stojíme přímo u doskočiště. Tady někde nahoru vede potom ten můstek, který se není vidět. Takže tady už je skokanský můstek Holmenkollen v celý své kráse. Tady to padá dolů. A tamhle zase závodníci vyjíždí ven, tady brzdí do kopečka. A hnedka vedle, tady je vidět poznalce, tady je vidět střelnice pro biatlon a biatlonová klasická dráha holmenkollenácká. Tady to hrve. Tady po těch tratích, teď to tady všechno vyasfaltované, tady běhají. A tady se mnou jsou... Taky běhá, no. Ale jenom prstem po mapě. Ale jsou proti sluníčku, nejsou vůbec vidět. Aha, teď už jsou vidět. Holmenkollen. Právě se nacházíme na vrcholu můstku Holmenkollen. Je tady se mnou dokonce i Peťka. Moc se na to netváří, ale vylezla jsem. Ale už... Honzik tady není, ten to nedal. Ale už se zpět dolů, že zase pojede dolů výtahem. Tak, podíváme se, jak to tady upadá z vrchu. Tady nádherný výhled na Oslo. Tady pod náma vidět skokanský můstek a závodiště biatlonový. A toto celé je
oslo jako na dlaní. Dneska jsme poslední den v Norsku, zítra přijedeme do Švédska a už pomažeme dolů. Jo. Neboj. A tamhle stojí Honza v autě. A mle dole někde a vyfotím potom. Tady ty dráty, co jsou vidět nad můstkem, to je taková letní adrenalinová atrakce. Je možné se nechat uvázat do postroje a spustit se tady na těch drátech až na druhou stranu toho můstku nad odrazovou hranou i nad doskočištěm. Nic pro nás. Na nás je to moc drahý. Cože? Další pozorování poklopem od tanku. Tak rodiče byli tam nahoře, a tam já jsem nešel, protože já jsem se třeba napít, protože samozřejmě nikdo nevzal pitivo. A navíc nemám rád výšky, takže tam jsem moc dlouho nevydržel. Každopádně máme fotku, jak mě fotí ze zhora. Dnes jsme také navštívili Muzeum zimních sportů a polárních dobyvatelských výprav. Thank you.